Co říkáš, Edo? Co? To teda čumím. Je? To teda čumím, jako. Jo? Je to dobrý? Hodně dobrý. Jako kvalita videa určitě. No. Ale hned jsem se viděl, že jsem měl tlustý obličej, ty vole, kulatej. To je nemožný, ty vole. Takhle Eda. Opět zdravíme. Čau. Hej, s Edou zase. Máme dva týdny jsou za náma a sdělíme vám výsledky naší spolupráce. Takže váha je 0,1 gramu, nebo respektive 0, nebo vlastně 100 gramů, že jo? Jo? Což jakoby není úplně nic převratného, ale pozor. Vždycky, když takhle jakoby váha stojí, tak je potřeba se podívat na centimetry, protože tam právě se rozhoduje, jo. Tam dochází teďka u Edy k takzvaný rekompozici, to znamená, že nabírá svaly a hubne tuk, jo. Zlepšuje si své hormony, protože tam máme zařazený i vitamin D3 plus K2, který vlastně vede k lepšímu testosteronu a tak dále. Můžete se o tom přečíst. Takže, máme tady břicho spodní minus 1,5 cm, břicho úplně tady, nebo vlastně boky 1,5 cm, břicho dole 1 cm, břicho nahoře 2 cm, což je taky super, ruce stejný a hrudník taky tak nějak stejný, jo, takže tady je vidět, že to jde přesně z těch partí, co my chceme, že jo, Edo? Jde to dolů. A to je za mě skvělý výsledek. Takže teďka si dáme určitě cílovku do příštího dílu, vlastně z tohle je 9. díl a do 10. dílu dáme, aby jsme měli 73. Co říkáš? Pokusíme se a uděláme pro to maximum. A jak se cítíš, Edo? Pověz diváku. Cítím se úžasně, ne skvěle, ale úžasně, prostě hodně dobrý pocit z toho mám. Prostě je to lepší a lepší, vidím to já, vidí ho to lidi, takže super, jako. Takže pokračujeme dál. Co váhy? Říkal jsi teďka vlastně, se dostal do stáda, kdy už ti to domácí posilování nestačí, ne? Že no, jo? Už můžeš teď povědět. Už prostě, no, že jo, nakoupil jsem si něco domů, nějaký posilovací přístroje a už jako je mi to málo ta váha, takže musím si přikoupit a musím si zatím teďka půjčovat, jo, protože to, co mám, tak to už mi nestačí. Dřív jsem to tak zvedal a teď už prostě je to málo prostě, no, je to málo. To znamená, že tam prostě je pokrok, cítím to já prostě, takže Dneska právě budeme jet, což uvidíte vlastně posléze, tak pojedeme některé cviky, co jsme třeba jeli na začátku, akorát tam budeme přidávat a bude vidět ten progres, takže dneska chci, aby Eda i vyzkoušel z chyby, aby jsme viděli, jestli se někde pohnul, popřípadě jak. Dneska zároveň vlastně, kolik váží? 75? 73,5. 73,5. Dneska. Tak počkej, to se omlouvám, to jsem vás tady trošku mystifikoval, protože tady jsme měli... Ty jsi říkal 0,01, no, máme 73,5 kilo. No a tam jsme měli, minule jsme měli 74... 8, ne? 6. 74,6, takže to je... Takže vlastně kilo. Kilo 20 dolar. Aha. Kilo 20 dolar. Tak to se omlouvám, já jsem myslel, že to jsem, nevím, proč jsem to takhle čet. No nevadí, takže teda vlastně kilo dole. 1,1. To je dobrý. Takže Edu, gratuluju. Díky. Je to tam, takže příště bude, jak jsme říkali, 73. Jo. S tím, že upravili jsme trošku jídelníček, přidali jsme tam tuky, jo, pro informaci. Bílkoviny necháme tak nějak obdobný, jo, čerpáme to z kvalitních zdrojů, jako jsou i klobásy a celkově maso a tak dále, že jo. Klidně nějakou tlačenku kup, viď, ať si dáš trošku dobře. S tím, že trénink 3x, 4x týdně, většinou teďka budeme jezdit full body, jo, a do toho vlastně mobilizační cviky, nějaký cviky na břicho a ty oslabiny, který má vlastně mimo třeba trénink a tak dál, jo, to má tak nějak jakoby dosfázovaný. No a jinak co je do chutě, ne? Máš nějaký chutě třeba na nějaký jako nějakou prasa, na nějaký jídle nebo ne? Jo, mluvíš o jídle, jo? Ne, jasně, no jako dal bych si, ale
Vidíš tam už ten cíl, vidíš už tam to psycho prostě, a obecně vidíš. Vidím, co už je za mnou a prostě... Tu plážovou formu tam vidíš. A prostě to nebudu to kazit a prostě... Jedeš. Jedu. Dal bych si, určitě bych si dal něco, co prostě teď momentálně nechci, ale... Aha. Co by to třeba bylo? No, co si pak dáme na kameru? Tak, hele, dal bych si... Až budeš mít 70 kilo, co si dáme? Dal bych si pořádný masnej buček s knedlíkem a sezelím, že jo? Pěkně vypečený. No tak super, tak to ti pak udělám. Až budeš mít 70, tak si dáme tady společný buček vypečený se špenátem a s těma snokama jakýma. Tak. Co říkáš? Nebo klasické domácí knedlí, které jsem neměl ani nepamatuju, tak ten No, tak bramborový aspoň by byl. Bramborový, no. Bramborový by se mohli dát. No ale jinak, já si myslím, že Eda má dobrý potenciál, zlepšuje se, vlastně teďka jsme nedávno zkoušeli mobilitu nějakou a opravdu se zlepšuje v tomto. Dneska se na to taky zaměříme, na tu mobilitu, obecně na ty cviky, který vlastně mu zlepšují ten rozsah pohybu. No ale dáme tam i nějaký cviky na posílení, aby Eda se zlepšil v těch zádech, mezi lopatkových svalech a obecně i v těch nohou a tak dále, takže dneska full body. No a jinak příště teda 73. 73 kilo. Příští díl 73 a i když teďka třeba Eda jede noční, tak stejně jak vidíte, je tady. Jo, je tady, nevymlouvá se a jede. Když to chceš, tak si pro to jdeš. Přesně tak, tak jinak je docela aktivní teďka na Instagramu. Je vidět, že ho sledujete, za co díky a věřím, že i tyhle videa vám budou k něčemu. No a jinak, co se týče toho našeho dalšího plánu, tak jak říkám, cíl je takový, že bychom chtěli určitě ještě víc zkvalitnit a obecně ještě víc zesílit a teď právě bude docházet k té rekompozici, jo, proto vlastně si myslím, že za chvilku se na vás zastaví a nějakým stylem už se to bude zkvalitňovat, takže uvidíme. Necháme se překvapit, ale bude to jízda. Těšte se, bude to zajímavý. Něco, co bys ještě chtěl zkázat třeba začínajícím klukům nebo lidem, že vlastně ty už seš v té cestě teďka několik měsíců, nejtěžší je prostě to vydržet. Já jsem třeba měl problémy ten první měsíc, to jsem měl hodně velký problémy, prostě fakt to dát a vydržet. Nejest ty prasárny, vysadit úplně pečivo veškerý a prostě fakt to dodržovat. Neříkám, že to je trápení, ale prostě fakt to stojí za to, takže za mě jako vydržet. Vydržet, přehoupnete se přes ten měsíc a pak už to jde krásně samo a už se nemusíte hlídat, co jest, co nejíst, protože už to víte. A jako říkám, ten první měsíc je to těžký, ale vydržet. Pak už to jede. Vydržet a kdo si počká, ten se dočká. Takže... Přesně tak. A já si počká, my v tom létě vám to natočíme, jak si počká. A co pro to všechno dělá, protože už na to makáme, na to léto makáme už několik měsíců. Zůstaňte s náma a nebudete litovat. Přesně tak. Tak jo, zatím se mějte a my půjdeme na ten trénink. Tak čau.
vás zase zdravíme, tady se jdou, tak Edo, jak se cvičil dneska? Dneska jsem rozsekaný, totálně full body a hotovo. Ale zvednul váhy, který nikdy nedával, takže si myslím, že... Dneska takovej svůj osobní rekord a jsem spokojený. Na to, že máš někde o nějakých 10-15 kg mín, tak příště, až budeš mít těch 73, tak uděláme další výzvu a to bude, že na tebe dám, nebo že dám do tašky 17 kg nebo kolik a zkusí si s tím skýt nebo něco zase. Jak to dělá do výzvu? To zvědomej. Tak jo, já díky za trénink a díky. Ať se daří v tvý další cestě a můžete sledovat. Tak čau. Za dva týdny, ahoj. Ty má dneska mě hodně bolí v ruce.